Nelíbí, ano, Valíku, nelíbí. To je nádherné. Ty panech tam teďka, aby se ti to trošku roztáhlo. Ahoj, dědavky, kupi Valíka! Nejdi Valíka! Já jsem řekla, že za ty Valíku, zvedni hlavu a otevři tlamu! Ne. A taky to je právě dřina, co to mluví. To musí být tak Budeme natáčet. Já budu řídit tank, Terka ho povede, a já musím jít přímo rovně a on bude vedle nás a bude to natáčet. A ten paťák přijede nebo? Ne, je u bouračky. Je co? Je u bouračce, nestíhá. Kde? Nevím, neříkal. No. Tak pojď, neboj se. A chceš to pohladit z boku? Tak Valíku, mám tady holčičku, která se bojí, tak se moc nehejbej se, tak ne. A pohled se ho tady. Pohlaď. Tak. No vidíš to, ty jsi šikovná holčička. Ok, vidíš, jak mrká? Ještě mrkni, Valíku. Vidíš to? Jak mrká na tebe. To je živý dinosaurus. Ty žili před prehistorickou dávnou minulostí. My ho tady máme živýho, viď? To je nádhera. Když budeš ready, Marku, tak Můžeme jít, je to jedno. zkusíme, ať to natočí. Jo? Dokud je.